Allahu Akbar, Allahu Akbar. Když nepřijde Horál orat k Mohamedovi, musí Mohamed Horálovi orál Dámy a pánové, vážení hosté, milí přátelé, vítám vás co nejsrdečněji na dnešní vernisáži výstavy z rezidenčního pobytu na Štefflích, který pořádala galerie SAM 83 v České Bříze ve spolupráci s muzeem Chocka Galerií bratří Špilarů, přičemž Galerie bratří Špilarů byla jakýmsi tichým společníkem, řečeno mluvou právnickou. Podíleli jsme se pouze kurátorsky a uspořádáním dnešní výstavy. Já bych chtěla říct, že jsem taky pouze jako slovním kurátorem, ale kurátorem celé akce byla SAM, jako včetně postavení té výstavy. Ale ta výstava je pouze víceméně výstupem z toho rezidenčního pobytu. A to, co je na tom podstatný na těchto pobytech, tak to je, že ta celá událost se jmenuje Umělec na chatě. A je to dlouhodobý projekt, na kterým SAM pracuje. A důležitá věc je ta, takový drobný politikum toho, že všichni samozřejmě je nám brán čas jako tím, že musíme chodit do práce a starat se o obživu. A to samozřejmě je brán ten čas i vám, i těm umělcům. A jedinečnost té věci je to, že všichni jako napřeme síly pro to, aby se stala jiná věc, ten čas se přeuspořádal a ty lidi mohli něco vytvořit a tím vás obohatit. A tu hodnotu současnou to má v tom, že ty lidi vlastně mohli spolu strávit ten čas. Jsem teda hrozně ráda, že si ty, co si udělali čas a přijeli sem dotáhnout tu společnou událost, tak je to nějakým způsobem podstatný a podstatný jsou ty vazby, které tam vznikají. Chtěla bych taky poděkovat vlastně manželům Knopfovým, kteří jsou byli otevřený k tomu pustit si jako do té nemovitosti bandu umělců, což je docela jako odvážný čin. A k té samotné výstavě bych řekla, že vlastně vy už jste viděli asi 3 ty výstavy z těch rezidenčních pobytů, jestli se nepletu, a řekla bych, že kvalitativně, jako co se těch samotných výstupů týče, že to jako vyspívá a že to je čím dál tím lepší. Ten rezidenční pobyt byl rozdělený na dvě sekce. Jedna byla jako ty volné individuální projekty, ty jsou tady všude zastoupeny, a ještě ta druhá sekce, a to byl rezidenční pobyt u sympozium, řekněme, a Radekoru u Milady Hinkový. A to si myslím, že je taky jedna z důležitých věcí, která se týká tady toho regionu, která vlastně ho silně jako přesahuje ty hranice toho regionu. Můžete využít samozřejmě dobrou příležitost, že tady ty autoři jsou, takže si je můžete jako po zahájení odchytit. A jak ten rezidenční pobyt probíhal, tak to vám teď pustíme v tom snímku. A IC Štefle.
Já jsem ještě chtěla poděkovat Václavovi za tu dlouholetou spolupráci, za všechno, co pro nás dělá, za poskytnutí toho prostoru už po několikáté pro výstup z toho rezidenčního pobytu. A úplně nejvíc bych chtěla právě poděkovat všem těm kámošům, co vždycky na ty rezidence se přihlásí, přijedou a vydrží to. Takže a vám samozřejmě, že jste přišli. Takže děkuji. Chtěl bych jako za Ostravu zmínit Jirku Srůvku, který by vás určitě jako taky by poděkoval a rád by vás pozdravil. Báru Mikudovou, která vlastně tady má teď nějaký videa. Omluvil bych je, že vlastně mají teď spoustu práce ohledně diplomových prací a tak proto nemohli přijet, jinak by tady určitě s náma byli. Dobrý večer. Večer, dobrý. My vás tady vítáme. My vás vítáme. My jsme kapela Obec. My vás vítáme za Prahu a za Domažlice. A my vám tady dneska zahrajeme takovou soubornou píseň operu, kterou jsme složili na rezidenčním pobytu ve Štefích. My tady máme noty k té písni a jsou to vlastně okopírované noty, na které se můžete podívat tam při vstupu. Takové to dlouhé leporelo. To jsou vlastně noty k věci, kterou teď zahrajeme. Takže kdyby vás něco zajímalo, tak si tam můžete přečíst text. Autor je Ondřej. Můžete během hudby si můžete tím leporelem listovat a zjišťovat, co se vlastně jako hraje. Jo? Hraje se teda odleva doprava, od toho názvu 3 až po ten, jak to říct, ženský orgán. Břehy jsou 3. Moře tedy není trojúhelníkovité, není kulaté, třetí je ostrov. Mezi břehy leží břeh. A má ostrovní žití jen jeden kraj, ovšem, břeh vždy kulatý, břeh z konce, kdy jej obejdeme. Tak se stane jedním jako dům, žena či přátelství. A co je jezero? Obrácený ostrov. Jezero je jeden břeh uprostřed toho, co jej objímá. Jezero rok objímající, tak jak to objímá zemi čas, obeplouvá a uprostřed se rozděluje na ten či onen břeh, na tu či onu skálu a tříští se a nezná síly. Roztrousí ono rozdělení, ve kterém se cítíme i tam a rozpětím splyneme se zemí a zjistíme, břehy jsou 3. V prostředku moře